Kde je ta žena? Lída Bárová, můj vůče. Musíte být opravdu výborná, když se režisér nedokázal vybrat mezi desítkami německých hereček. Nevíš, co děláš. Zkuste říct něžně. By. B. Teď se ti směju, ale jednou se ti budou klanit. Jedna návštěva na Říšském kancléřství a dějí se zázraky. Anděl má velké poslání vybudovat nové Německo. Aby ho mohl splnit, potřebuje nás obě. Kdo tvoří dějiny, nemá právo na soukromý život! Pan producent se rozhodl vaší roli přeobsadit. Do hry jste šla s jediným trumfem, zvaným krása. Přebyl trumf, zvaný povinnost. Prohrál jste. Paní Bárová! Sestra Lídy Bárové nemá mezi českými umělci co pohledávat. Tady jste skončila. Pokud hodláte pospíchat, o nohu přijdete. Všechna obvinění se dozvíte, až budete stát před lidovým soudem. Ale obávám se toho nejhoršího. Co byste dělal vy na mým místě? Dala byste mu košem.